Let me talk a little bit about Jógananda. Teď bych chtěla něco říct o Jóganandovi. Jógananda may or may not be your guru. Jógananda může nebo nemusí být váš guru. He came at this point in history to help not only his disciples, but also many, many, many people. Přišel v tuto chvíli v historii, aby pomohl nejen svým žákům, ale mnoha jiným lidem. To awaken within the general consciousness in this whole world a higher reality. Aby probudil v vědomí celého tohoto světa vyšší skutečnost. There is a certain level of guru that's called Jagat Guru. Existuje určitá úroveň guru, kterému se říká Jagat Guru, Which means a guru who comes for the benefit of the world. což znamená guru, který přichází ve prospěch světa. Jesus was a Jagat Guru, Ježíš byl Jagat Guru, even though the church doesn't see that. přestože církev to tak nevnímá. Jógananda was a Jagat Guru, even though the institution that he founded doesn't see that. Jógananda byl taky Jagat Guru, přestože instituce, kterou založil, to takhle nevnímá. And a Jagat Guru comes to help his disciples and also to help the world. A Jagat Guru přichází, aby pomohl svým žákům a také, aby pomohl světu. Okay. To bring a new way of thinking, to bring a new direction, to bring new horizons to humanity. Aby přivedl nový způsob myšlení, nové myšlenky, aby přinesl nový horizont pro lidstvo. Millions of people have read the book Autobiography of a Yogi. Miliony lidí si přečetli knihu Životopis jogína. Of all of those millions of people, only a small percentage are disciples of Jógananda. A z těchto milionů lidí je pouze malé procento žáky Jóganandy. But of those millions of people, most of them have been influenced by the book. Ale z toho milionu lidí většina z nich byla tou knihou ovlivněna. They've been inspired to deepen their spiritual search. Byli inspirováni k tomu, aby prohloubili své duchovní hledání. They've been inspired to look for their guru. Byli inspirováni, aby hledali svého guru. They've been inspired to have a better life. Byli inspirováni, aby měli lepší život. So this is the job of a Jagat Guru. Tak tohle je práce Jagat Guru. What is Jógananda's special contribution? Jaký je Jóganandův mimořádný příspěvek? Well, first of all, he brought the essence of Eastern teachings from India to a Western audience. Nejprve přinesl esenci východních Eastern teachings, Western audience. východních učení studentům na západě. He was the first great Indian master who lived almost all of his life in the West. Byl první velký indický mistr, který téměř celý život prožil na západě. There were two other well-known masters who went to the West to teach before Jógananda. Byli další dva známí mistři, kteří přijeli učit na západ před Jóganandou. But they stayed in the West only for a couple of years. Ale zůstali na západě pouze pár let. One is very well known, Swami Vivekananda. Jeden je velmi známý, Swami Vivekananda. The second one is not well known, but was a very great saint. His name was Ramatirtha. Ramatirtha. Byl ten druhý, který není zas tak známý, ale je opravdu hodně významný. Yeah. But they came, they brought gifts, and then they went home. Oni přijeli, přivezli své dary a potom se vrátili domů. Jógananda came and he stayed. Jógananda přijel a zůstal. He lived in the United States from 1920 until his passing in 1952. That's 32 years. Žil ve Spojených státech od roku 1920 do roku 1953, kdy opustil své tělo, což je přes 30 let. He traveled all around the United States. Cestoval po celých státech.
He spoke to thousands of people at the same time. Mluvil k tisícům lidí v určitou chvíli. If you can imagine, he was the most popular speaker in the United States of his time. Když si to dokážete představit, on byl nejpopulárnějším mluvčím v Spojených státech své doby. It was common for 5,000 people to come and hear him. Bylo běžné, aby na jeho přednášky přišlo 5,000 lidí. He was invited to the White House by the President of the United States. Byl pozván do Bílého domu prezidentem Spojených států. And his teachings continue to be respected throughout the world. A jeho učení jsou i nadále respektována po celém světě. You can go to many countries, most countries. You say Paramahansa Jógananda, great master. Můžete navštívit většinu zemí na světě a když řeknete Paramahansa Jógananda, většina z nich řekne, tak to byl velký mistr. Because what he brought was not the culture of India, but the essence of truth. To, co přivedl sebou, nebyla kultura Indie, ale esence pravdy. And he taught Sanatana Dharma. Sanatana Dharma. A on učil Sanatana Dharmu. He didn't teach Hinduism. Neučil hinduismus. Hinduism is a relatively recent religion. Hinduismus je relativně mladé náboženství. The original teachings of India are Sanatana Dharma, Ta původní učení Indie jsou Sanatana Dharma, which means the eternal truth or the eternal path. což znamená věčná pravda nebo věčná cesta. These are the truths that apply to all countries, all times, all people, all religions. Toto jsou pravdy, které platí pro všechny zemi, všech časů, pro všechny lidi, všech náboženství. Many teachers who have come from the East have tried to change the Western world in a cultural way. Mnoho učitelů, kteří přicházeli z východu, se snažili změnit západním způsobem západní styl života potom východním způsobu. To dress in a certain way, eat in a certain way, speak in a certain way. Oblékat se určitým způsobem, jíst určitým způsobem, mluvit určitým způsobem. Jógananda said, I didn't come here to Indianize you. Jógananda říkal, nepřišel jsem sem, abych z vás udělal Indy, but to convert you to your higher self. ale abych vás přivedl k vašemu vyššímu já. It's astonishing as you study his teachings to realize how essential they are, that he took the pure essence. Když studujete jeho učení, tak budete ohromeni, jak dokázal opravdu vzít tu čistou esenci. Nothing that was sectarian. Nic sektářského. Not songs that deal with either Krishna or Rama or Shiva. Žádné písně, které se zabývají Krišnou, nebo Rámou, nebo Šívou. But he brought and created songs that just talk about the individual's relationship with God. On přivezl a vytvořil písně, které mluvily pouze o vztahu jednotlivce s Bohem. Door of my heart I keep open for your presence. Otevírám dveře svého srdce pro tvou přítomnost. This is universal. To je univerzální. It doesn't matter what religion or what God we follow. Nezáleží na tom, jakého jste náboženství, jakého Boha následujete. We need to be inspired to open our hearts to that presence. My potřebujeme být inspirováni, abychom otevřeli své srdce této přítomnosti. Jógananda came to show, and this was the job that was given to him by his masters. Jógananda přišel a byl to práce, kterou mu dali jeho mistři. That the Eastern scriptures of Sanatana Dharma and the Christian teaching are the same. Že ta východní učení Sanatana Dharmy
a křesťanská učení jsou totožné. So one of Yogananda's greatest works was to make a commentary on Bhagavad Gita and the teachings of Jesus, the original teachings of Jesus. Takže jedna z velkých prací Jóganandy byl výklad Bhagavad Gity a původních učení Ježíše. He said, I have come to speak to you of original Christianity and the original teachings of Lord Krishna. Přišel jsem, abych vás učil o původním křesťanství a o původním učení Lorda Krishny. And he spent most of his life from 1925 until his passing in writing his commentaries on those two scriptures. A trávil většinu svého života od roku 1925 až do své smrti psaním komentářů o těchto dvou písmech. He also wrote an amazing commentary on a Sufi Islam scripture. Také napsal ohromující výklad sufijských písem, Okay, which is part of Islam. které jsou součástí islámu. And that's the Rubaiyat of Omar Khayyam. To je Rubaiyat a Omar Khayyam. is the Omar author. Khayyam. And Swami Kriyananda has published books on Yogananda's original interpretations. Swami Kriyananda vydal knihy Jóganandových původních výkladů. And if you're able to easily read English, A pokud umíte číst anglicky, I recommend the book The Essence of the Bhagavad Gita, doporučuji vám knihu The Essence of Bhagavad Gita, The Revelations of Christ, The Revelations of Christ, odhalení Krista, and Yogananda's commentaries on Omar Khayyam, the Rubaiyat. a Jóganandovi výklady Omar Khayyam. Omara Khayyama. So these are three important scriptures. Toto jsou 3 důležité spisy. And in Yogananda's writings, you never find anything sectarian. A v Jóganandově knihách nenajdete nikdy nic sektářského. They're the pure truths from Sanatana Dharma that inspire and apply to everybody. Ta čistá pravda Sanatana Dharmy, která platí pro každého. Another part of Yogananda's mission was to help people to harmonize their body, mind, and soul. Další část Jóganandovy mise bylo harmonizovat těla, mysli a duše lidí. And to have a healthy, happy, and prosperous life. A mít šťastný, zdravý a prosperující život. So many of his original teachings are about health and healing. A mnoho z jeho originálních učení je o zdraví a léčení. And he also came to establish world brotherhood communities. A přišel také, aby založil světové komunity bratrství. Because he said environment is stronger than willpower. Protože říkal, že prostředí je silnější než síla vůle. And that people need environments that are favorable to spiritual growth. A že lidé potřebují žít v prostředí, které podporuje jejich duchovní růst. General environment is not favorable, it's really antithetical to spiritual growth. To běžné prostředí nepodporuje duchovní růst. If people are kind and generous and loving in society, people begin to suspect them. Když jsou lidé laskaví, velkorysí v té komunitě, tak ostatní mají tendenci To suspect. a že ostatní to působí podezřele. Suspect that you have ulterior motives. Podezřívají vás, že máte nějaké vedlejší motivy. So this was one of Yogananda's great dreams. Great dreams. Tohle byl jeden z velkých snů Jóganandy. And it was a dream that he did not realize in his lifetime, A byl to sen, který během svého života nenaplnil, but inspired Swami Kriyananda to create them. ale inspiroval Swamiho Kriyanandu, aby je vytvořil.
So most of you saw last night the movie, Finding Happiness. Většina z vás včera viděla ten film Nalezení štěstí. And can see that Swami Kriyananda then dedicated his whole life to creating world brotherhood communities. A viděli jste, že Swami Kriyananda zasvětil celý svůj život, aby vytvořil tyto světové komunity bratrství. So Jógananda inspires many people on their spiritual path. Takže Jógananda inspiruje mnoho lidí na duchovní cestě. And if you're inspired to follow his teachings, whether or not you're a disciple, you should do so. A pokud jste inspirováni k tomu, abyste následovali jeho učení, ať už chcete být jeho žákem nebo ne, měli byste to poslechnout. Because his teachings and his techniques work. They're valid. Protože jeho učení a jeho techniky fungují, jsou cenné. And as you practice them, your consciousness becomes more refined. A když je praktikujete, tak vaše vědomí se zjemňuje. And you become more aware of yourself. A začnete si být více vědomi sami sebe. And of higher realities. A vyšší realit. And of your spiritual needs. A vašich duchovních potřeb. And if Jógananda's path is not your path, you will be guided to it. A pokud Jóganandova cesta není vaše cesta, budete k ní vedení. So follow a good spiritual path, follow it sincerely. Následujte dobrou duchovní cestu a následujte ji upřímně. And don't worry. A nedělejte si s tím starosti. If you belong somewhere else, you'll be taken somewhere else. Pokud patříte někam jinam, budete převedeni někam It jinam. depends on your sincerity. Závisí to na vaší upřímnosti. Sometimes when we're doing initiation into discipleship for people, Někdy, když děláme iniciaci a přijímáme žáky, and afterwards I might inwardly have some doubts, like, are all of these people really your disciples, Jógananda? a někdy, když mám vnitřní pochybnost, jsou všichni tyto lidé tvými žáky, Jóganando? And one day a very funny thought came into my mind. A jednoho dne mi do mysli přišla velmi legrační myšlenka. It was as though Jógananda was saying to me, Bylo to, jako by mi Jógananda řekl, well, every time after discipleship initiation, I take a look at the list. No, pokaždé, když dojde k té iniciaci žáků, tak si přečtu ten seznam. And if I see there's somebody who doesn't belong to me, A pokud vidím, že tam je někdo, kdo ke mně nepatří, I just look up in the computer and find out who his guru is. tak si najdu v počítači, kdo je jeho guru. And I just give him a call. Brnknu mu. And I say, don't know how it happened, but I got one of yours. Řeknu, nevím, jak tomu došlo, ale mám jednoho z těch tvých. What do you want me to do with him? Co s ním mám dělat? And the guru might say, well, I'm not going to be around on earth for a few hundred years. A ten guru by mohl říct, no, teď na zemi nebudu pár stovek let. Why don't you just teach him some good things and I'll pick him up next time? Prostě ho nauč pár dobrých věcí a já si ho příště zase vyzvednu. Or maybe the guru will say, I've got somebody there right now. Why don't you just send him over to that person? A nebo guru může říct, hele, teď tam zrovna někoho mám, tak pošli toho člověka k němu. The real gurus, there's no competition there. U skutečných guru není žádná soutěživost. And as I said, no guru's going to want to take responsibility for somebody who's not his. A žádný guru nechce převzít odpovědnost za někoho, kdo k němu nenáleží. Who wants to follow, somebody for the next 300 incarnations if he doesn't belong to you? Kdo chce někoho následovat další 300 inkarnací, když k němu nepatří? So sometimes we tie ourselves in knots trying to make this important decision. A někdy se tak svážeme a snažíme se z toho udělat důležité rozhodnutí. All we really need to do is be sincere.
Jediné, co potřebujeme, je být upřímní, follow a good path, sledovat dobrou cestu, do our best, udělat, jak nejlíp můžeme and let them take care of it. a nechat je, aby se o to postarali. Because the laws work. The law works. Protože ty zákony fungují. Now, it is the spiritual law that in order to achieve self-realization, every soul has a guru and needs a guru. Je jedním z těchto zákonů, že aby duše mohla dosáhnout sebeuvědomění, tak má guru a potřebuje mít. And the law says, when the time is right, you will find your guru. Or better, more accurately, your guru will find you. A ten zákon říká, když nastane správná chvíle, najdete svého guru, tedy správněji váš guru si vás najde. And we see this in the story of Jógananda in the autobiography of a yogi. A vidíme tohle v Jóganandově příběhu v životopise jogína. In all of his young life, Jógananda is looking and looking and looking for his master. Celý svůj mladý život Jógananda neustále hledá svého mistra. He tries to go way to the Himalayas and find a guru. A snaží se jet do Himálají a najít svého guru. And he's never able to get there. A nikdy se tam nedostane. And then he goes off into an ashram far away from home. A potom jde daleko od domova do ashramu. And finally one day walking down a street in Varanasi, he sees him. A potom jednoho dne jde po ulici a tam ho vidí. And Sri Yukteswar lives right outside of Calcutta, right near his home. A Sri Yukteswar žije kousek od Kalkaty, kousek od jeho domova. It so often happens that way. Takhle se to často stává. That we go a long way looking for something and we already have it. Jdeme dlouhou cestu, aby jsme něco našli a ve skutečnosti už to máme. Whoever your guru is, he knows that. A kdokoliv je váš guru, on to ví. And he is already trying to help you. A už se vám snaží pomáhat. His presence is already in your life. Jeho přítomnost je již ve vašem životě. And one day you just wake up to that. A jednoho dne se do toho prostě probudíte.